12. března 1938. Německá vojska překonávají hranici s Rakouskem a dostávají se do země bez jediného výstřelu. Nesetkávají se s ozbrojeným odporem, ale s jásotem a květinami. Zatímco tisíce Rakušanů přicházejí vítat vůdce, který cestuje nejprve do Lince a poté do Vídně, vyděšení Židé, členové levice a další odpůrci nacistického režimu se ženou k hranicím země v naději, že se k nim dostanou dříve, než budou zavřeny, ale většina z nich je uvězněna v rychle se nacizujícím Rakousku. Jednomu Židovi však udělí zvláštní ochranu sám Adolf Hitler, který osobně zasáhne, aby mu zajistil bezpečí. Jmenuje se Eduard Bloch. Eduard Bloch se narodil 30. ledna 1872 v Hluboké nad Vltavou na území tehdejšího Rakouska-Uherska. Bloch vystudoval medicínu v Praze a poté sloužil jako lékař v rakouské armádě. V roce 1899 byl přeložen do hornorakouského Lince, kde si v roce 1901 otevřel soukromou praxi. O rok později se oženil s Lili Kavkovou. Z manželství vzešla jediná dcera Trude. Stejně jako většina Židů v Linci té doby, byla rodina Blochových asimilovaná. Ochoten kdykoliv v noci navštívit pacienty, těšil se Eduard Bloch velké úctě zejména v rodinách z nižších a nemajetných sociálních vrstev. Mezi takové rodiny patřila i rodina Clary Hitler. Její manžel Alois, který se k ní choval strašně hrubě a doma s ní nepromluvil skoro ani slovo, zemřel v roce 1903. Z jejich manželství vzešlo 6 dětí. Alois Hitler byl přísný, panovačný a často podrážděný otec, který od svých dětí vyžadoval bezvýhradnou úctu a poslušnost a používal rákosku, kdykoliv jeho očekávání nebyla naplněna. Jeden z jeho potomků, Adolf, narozený roku 1889, se později stane diktátorem Německa. Po Aloisově smrti Klara prodala dům, který vlastnili v Leondingu, a přestěhovala se do bytu v Linci. V roce 1906 si Klara Hitler objevila bulku v prsu, kterou zpočátku ignorovala. Rodinného lékaře Eduarda Blocha nakonec navštívila až v lednu 1907, poté, co nemohla v noci spát kvůli bolesti v prsou. Byla příliš zaneprázdněna péčí o domácnost a proto zanedbala vyhledání lékařské pomoci. Bloch se rozhodl neinformovat Kláru o tom, že má rakovinu prsu, a nechal to na jejím synovi Adolfovi. Bloch Adolfovi, kterému bylo v té době téměř 18 let, řekl, že jeho matka má jen malou šanci na přežití a doporučuje, aby podstoupila radikální mastektomii. Hitlerovi byli touto zprávou zdrceni. Eduard Bloch později řekl, Klára Hitler přijala verdikt tak, jak jsem si byl jistý, že ho přijme, statečně. Byla hluboce věřící a předpokládala, že její osud je boží vůle. Nikdy by ji nenapadlo si stěžovat. V Linci podstoupila mastektomii, načež chirurg zjistil, že rakovina již metastázovala do pohrudniční tkáně. Bloch informoval Klářiny děti, že její stav je nevyléčitelný. Adolf, který ve Vídni studoval umění, se stejně jako jeho sourozenci vrátil domů, aby se o matku staral. V říjnu se stav Kláry Hitler rapidně zhoršil a Adolf poprosil Blocha, aby vyzkoušel novou léčbu. Následujících 46 dní od listopadu do začátku prosince Bloch denně aplikoval jodoform, tehdy experimentální formu chemoterapie. Kláře Hitler byly znovu otevřeny řezy po mastektomii a přímo na tkáň byly aplikovány masivní dávky gázy napuštěné jodoformem, aby se spálily rakovinné buňky. Léčba byla neuvěřitelně bolestivá a způsobila Kláře ochrnutí hrdla, takže nemohla polikat. Kvůli špatné ekonomické situaci Hitlerovy rodiny jim Bloch dával snížené ceny, někdy si dokonce nic nenaúčtoval. Adolf mu toto gesto nikdy nezapomene. Léčba se však ukázala jako marná. Kláře Hitler bylo 47 let, když 21. prosince 1907 zemřela ve svém domově v Linci na toxické vedlejší účinky jodoformu. Byla pohřbena v Leondingu. V únoru 1908 se Adolf Hitler přestěhoval do Vídně s cílem dostat se na uměleckou akademii a stát se velkým umělcem. Téhož roku napsal Blochovi pohlednici, v níž ho ujistil o své vděčnosti a úctě, kterou mu vyjádřil vlastnoručně vyrobenými dárky, včetně velkého nástěnného obrazu.
Když se však Hitler v říjnu 1908 podruhé pokusil o přijetí na Vídeňskou akademii výtvarných umění, byly jeho zkušební kresby vyhodnoceny jako tak špatné, že nebyl připuštěn ani k formální zkoušce. V květnu 1913 odjel do Mnichova. Tam se potuloval a živil se malováním akvarelů a skic až do první světové války, která začala 28. července 1914 a dala jeho životu nový směr. Hitler vstoupil do armády, byl dvakrát zraněn, poprvé v roce 1916 a poté v roce 1918 a získal několik vyznamenání. V říjnu 1918, poté co částečně oslepl při útoku Iperitem poblíž Ypres v Belgii, byl Hitler poslán do vojenské nemocnice v Pasewalku. Tam se k němu během zotavování dostala zpráva o příměří z 11. listopadu 1918. Po propuštění z nemocnice v listopadu 1918 se Hitler vrátil do Mnichova. V roce 1919 nastoupil do informačního úřadu Bavorské vojenské správy. Tento úřad shromažďoval zpravodajské informace o civilních politických stranách a zajišťoval protikomunistickou politickou výchovu pro vojáky. V srpnu 1919 Hitler jako instruktor kurzu pronesl své první virulentní antisemitské projevy a o měsíc později poprvé vyjádřil antisemitskou a rasistickou ideologii na papíře, když obhajoval odsun Židů z Německa. V říjnu 1919 vstoupil Hitler do pozdější nacistické strany a v roce 1920 pomáhal vypracovat její politický program. Program byl založen na rasistickém antisemitismu, expanzionalistickém nacionalismu a nepřátelství vůči přistěhovalcům. Roku 1921 se stal absolutním vůdcem nacistické strany. Hitler byl silný a okouzlující řečník, který přitahoval široké masy Němců toužících po změně. V červenci 1832 se Hitler a nacisté stali největší politickou stranou v Německu a 30. ledna 1933 byl Adolf Hitler německým prezidentem Paulem von Hindenburgem jmenován kancléřem. Jedním z hlavních cílů nacistického režimu bylo překreslit mapu Evropy po první světové válce. Hitler a nacisté považovali poválečné mezinárodní hranice za nespravedlivé a nelegitimní. Tvrdili, že Němcům bylo upřeno právo na sebeurčení. Překreslení evropských hranic by nacistům umožnilo dosáhnout dvou hlavních cílů. Sjednotit všechny Němce v nacistické Německé říši a získat Lebensraum, životní prostor, ve východní Evropě. Anexe Rakouska by nacistům pomohla dosáhnout prvního cíle. V březnu 1938, poté co Hitler pohrozil invazí a nařídil Wilhelmu Keitelovi, aby provedl vojenské manévry v blízkosti rakouských hranic, aby to vypadalo, že se invaze blíží, rakouský kancléř Schuschnigg 11. března rezignoval na svůj úřad a jeho nástupcem byl jmenován Arthur Seyss-Inquart, rakouský ministr vnitra a Hitlerův nacistický yes man. Rakouští nacisté se zmocnili země, aniž by jedinkrát vystřelili. Dne 12. března překročila německá vojska hranice. Nesetkala se s ozbrojeným odporem, ale s jásotem a květinami. Vyděšení Židé, členové levice a Schuschnigovi stoupenci se snažili z Rakouska uprchnout. Běželi k hranicím země v naději, že se k ním dostanou dříve, než budou zavřeny. Některým se podařilo uprchnout, ale většina z nich v rychle se nacizujícím Rakousku uvízla. Mezi rakouskými Židy, kteří ze země neutekli, byl i Eduard Bloch s rodinou. Byl však v jiné pozici než ostatní rakouští Židé, protože ho měl chránit sám Adolf Hitler. Ještě v roce 1937 se Hitler o Blochovo blaho zajímal a nazval ho Edeljude, ušlechtilý Žid. Hitler také řekl, že kdyby všichni Židé byli jako on, neexistovala by žádná židovská otázka. Dne 13. března podepsal rakouský nacistický kancléř Seyss-Inquart zákon nazvaný Sjednocení Rakouska s Německem. Tento zákon, někdy nazývaný zákon o Anschlussu, formálně začlenil Rakousko do nacistického Německa a dodal Anschlussu punc legality. Dne 13. března navštívil Adolf Hitler hrob svých rodičů v Leondingu. Rakušané Hitlera vřele přivítali, když přicestoval nejprve do Lince a poté do Vídně. Vůdce přicházeli pozdravit tisíce lidí. 15. března promluvil k obrovskému davu na vídeňském Heldenplatzu, velkém náměstí v centru Vídně.
Frauen in wenigen Tagen hat sich innerhalb der deutschen Volksgemeinschaft Töchter ganz ermessen werden. Ich proklamiere nunmehr für dieses Land seine neue Mission. Sie entspricht dem Gebot, das einst die deutschen Siedler aus allen Gauen des Altreichs hergerufen hat. Die älteste Ostmark des deutschen Volkes soll von jetzt ab das jüngste Bollwerk der deutschen Nation und damit des deutschen Reiches. V německých kronikách a novinách se objevily filmové záběry a fotografie davů. Jejich cílem bylo demonstrovat rakouské nadšení pro Anschluss a ospravedlnit tak nezákonné zabrání další země. Když se Hitler vrátil domů do Berlína, byl vítán jako hrdina. Plebiscit z 10. dubna byl další propagandistickou příležitostí. Výsledek referenda zdánlivě naznačoval, že si asi 99% Rakušanů přeje sjednocení s nacistickým Německem. Nicméně 300 až 400 tisíc rakouských občanů, jako byli rakouští Židé, Romové a političtí odpůrci nacistů, nesmělo v referendu hlasovat. Pro přibližně 200 tisíc rakouských Židů znamenal Anschluss strašlivý zlom. Počínaje nocí 11. března docházelo v následujících týdnech v celé zemi k násilnostem podobným pogromům. Rakouští nacisté a další Židy byli, napadali a ponižovali. Nutili Židy čistit ulice, drhnout veřejné záchody a provádět ponižující úkony. Mnozí se rozhodli pokusit se o odchod z Rakouska a na konzulátech po celé Vídni se tvořily fronty. Eduard Bloch však mezi nimi nebyl. Poté, co 66-letý Bloch napsal Hitlerovi dopis s žádostí o pomoc, Hitler osobně zasáhl a zajistil jeho bezpečnost. Následně byl Eduard Bloch postaven pod zvláštní ochranu gestapa. Byl jediným Židem v Linci s tímto statusem. Eduard Bloch zůstal se svou ženou nerušeně ve svém domě, ale dva týdny po Anschlussu 28. března 1938 je navštívili příslušníci gestapa. Jeden z nich Blochovým řekl: dozvěděli jsme se, že máte nějaké vůdcovi suvenýry, rád bych je viděl. Gestapo si tyto předměty, dvě pohlednice a malbu od Adolfa Hitlera, vyžádalo. Gestapo zabavilo pohlednice, ale nikoli obraz, který Blochovi v té době již neměli. Blochovi zůstali ve svém domě v Linci nerušeně bydlet téměř 3 roky. Eduard pak požádal Hitlera, zda by mohl odjet za dcerou do New Yorku. Ta emigrovala do Spojených států se svým manželem, doktorem Francem Krenem, ještě před začátkem druhé světové války. Adolf Hitler nařídil, aby mu byly procedury pro opuštění země usnadněny. A gestapo se mezitím postaralo, aby je nikdo neobtěžoval. Na vše osobně dohlížel Hitlerův osobní tajemník Martin Bormann. Když byly vyřízeny formality spojené s emigrací z Třetí říše a přestěhováním do Spojených států, Eduard Bloch a jeho žena Lily mohli bez jakéhokoliv zásahu úřadů prodat svůj rodinný dům za tržní cenu, což bylo v té době velmi neobvyklé vzhledem k nouzovému prodeji emigrujících Židů a nacistickému vyvlastňování židovského majetku prostřednictvím říšské daně z útěku. Blochovi si navíc mohli ze země odvést ekvivalent 16 říšských marek. Obvyklá částka povolená Židům byla pouhých 10 říšských marek. V říjnu 1940 mohli Eduard Bloch a jeho žena odjet do Lisabonu. Portugalsko bylo během druhé světové války oficiálně neutrální. Tam se na palubě španělské zaoceánské lodi vydali do Spojených států a usadili se v newyorské čtvrti Bronx. Bloch tam ale nemohl vykonávat lékařskou praxi, protože jeho lékařský diplom z Rakouska-Uherska nebyl uznán. Během svého pobytu ve Spojených státech Bloch o Hitlerovi řekl: jako mladík byl tichý, slušný a upravený. Trpělivě čekal v čekárně, až na něj přijde řada, pak se jako každý 14-letý nebo 15-letý chlapec na znamení úcty uklonil a vždy lékaři zdvořile poděkoval. Byl vysoký a bledý a vypadal starší, než byl jeho věk. Jeho oči, které zdědil po matce, byly velké, melancholické a zamyšlené. Řekl také:
Ačkoliv Hitler nebyl maminčin mazánek v obvyklém smyslu, nikdy jsem nebyl svědkem bližšího vztahu. Jejich láska byla vzájemná. Klara Hitlerová svého syna zbožňovala. Kdykoliv to bylo možné, dovolila mu jít svou vlastní cestou. Například obdivovala jeho akvarelové malby a kresby a podporovala jeho umělecké ambice, na rozdíl od jeho otce, a lze se jen dohadovat, za jakou cenu. Adolf Hitler byl nejsmutnějším člověkem, jakého jsem kdy viděl, když se dozvěděl o matčině blížící se smrti. Ve své autobiografii Mein Kampf Hitler napsal: "Ctil jsem svého otce, ale miloval jsem svou matku. Její smrt byla strašnou ranou." Eduardu Blochovi bylo 73 let, když zemřel 1. června 1945, pouhý měsíc po Hitlerově smrti. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.